Tak už víte, jak je to s třífázovou soustavou, s napětími a dnes vám vysvětlím, jak můžeme třífázovou soustavu zapojit. Ta zapojení jsou dvě, jednak do hvězdy a jednak do trojúhelníka. Když si představíte to vynutí, je to vlastně cívka a každá cívka má začátek a konec. Takže můžeme buď to spojit všechny konce do jednoho bodu, případně všechny začátky do jednoho bodu, anebo to můžeme udělat tak, že vezmeme konec jedné cívky, připojíme na začátek další cívky, tu druhou cívku zase konec připojíme na začátek třetí a konec třetí cívky na začátek první. To si ukážeme za chvíli, to bude ten trojúhelník. Zapojení do hvězdy tedy znamená, že vezmu všechny začátky cívek a spojím je do jednoho bodu. Stejně tak bych mohla vzít konce cívek a spojit je do jednoho bodu. Ale já jsem si vybrala, dejme tomu, začátky. Vidíte, že tímhle spojením nám tady vzniknul další bod, takzvaný uzel. Označujeme ho písmenkem N, a z něj potom je možné vyvést další vodič. Ten vodič se také označuje N a je to takzvaný střední vodič. Tyhle tři vodiče, které jsou připojeny k fázím, se nazývají vodiče fázové. Tady jsem to rozkreslila tak, abyste viděli, jak jsou vlastně ta napětí do té hvězdičky. Zase tu mám vyvedený střední vodič, a vy už vidíte, že jsou tady vlastně dva druhy různých napětí. Jednak jsou tu napětí mezi tím středním vodičem, nebo tím středem hvězdy, a fázemi. Takže já tady mám U s indexem U, UV a U dvojité V od středního vodiče nebo od středu k fázi. Tato napětí tedy označujeme jako napětí fázová a můžeme je psát tedy jako UF. No a potom jsou tady ještě napětí mezi fázemi. Takže mezi fází U a fází V je napětí UV, mezi fází V a dvojité V napětí UV dvojité V, no a mezi třetí a první fází, tedy napětí U, dvojité V, U. Tato napětí jsou samozřejmě odlišná od těch napětí fázových a označujeme je jako napětí sdružená a abychom tam neměli příliš indexů, tak používáme označení bez indexu, případně někdy se to značí US. Ale tam by se nám to zase mohlo třeba plést se střední hodnotou. Jak je to s proudy v tomto zapojení do hvězdy? Když se podíváme, jaký proud prochází jednotlivými fázemi, tak máme označeno jako fázový proud, ale pak do toho vodiče jde úplně stejný proud, takže můžeme psát, že fázový proud je roven proudu síťovému. Tenhle proud je proud síťový. Teď si nakreslíme fázorový diagram těch tří fázových napětí a odvodíme si z něj vztah mezi fázovým a sdruženým napětím. Takže mám tu ta tři napětí, budu předpokládat souměrnou soustavu, to znamená, že velikosti jsou stejné a že mezi těmi jednotlivými fázovými napětími je posun 120 stupňů, jak jsme si ukazovali v tom předchozím videu. Teď tedy, když se koukneme sem, tak napětí sdružené mezi fázemi U a V je napětí U minus napětí UV. Takže vezmu napětí U a od něj odečtu napětí UV.
jak se odečítají vektory. Víte, vezmu vektor se stejným směrem, se stejnou velikostí, ale dám směr obrácený, takže tady budu mít minus UV. No a když to takhle sečtu dohromady, UU minus UV, dostanu napětí združené UV. Tak a teď tedy tady máme nějaký trojúhelník. Tady je 120 stupňů. Z matematiky je vám jasné, že tady je taky 120 stupňů. A protože ten trojúhelník je rovnoramený, tyhle dvě velikosti jsou stejné, tak na každý tenhle ten úhel zbývající nám připadá 180 minus 20 je 60, děleno dvěma je tedy 30 stupňů. No a to je první důležitá věc, kterou jsme se tady dozvěděli, že fázový posun mezi združeným a fázovým napětím je 30 stupňů. Dál se podíváme tedy tady na ten trojúhelníček. Tady si spustím výšku se strojím, která bude tedy v polovině, protože ten trojúhelník je rovnoramený, takže tady bude UUV lomeno dvěma. No a tady ten trojúhelník je pravoúhlý, takže vy umíte matematiku a víte, že tedy kosinus toho úhlu 30 stupňů bude přilehlá strana, což je tady to združené napětí lomeno dvěma ku přeponě, to je ta nejdelší strana, a to je fázové napětí. Z matematiky také víte, že kosinus 30 stupňů je odmocněna ze 3 lomeno dvěma, takže já už si tady dám tu dvojku do jmenovatele a když dám tedy za UV, si dám na jednu stranu, to ostatní na druhou stranu, tak dostanu, že to je odmocněna ze 3 krát UU. Zobecním to tedy, U združené je odmocněna ze 3 krát U fázové. No a to je ta druhá nesmírně důležitá věc, kterou jsme tedy dnes zjistili a co je rozhodně dobré si pamatovat. Kdybychom koukli do té naší běžné třífázové soustavy, kolik máme napětí v zásuvce, všichni víte, je to 230 V, ale to je to napětí jednofázové. V zásuvce máme fázový vodič, střední vodič. Jak je to tam uspořádané, předpokládám, víte z praxe. Takže tady máme fázový vodič, tady máme střední vodič. O tomhle se zatím bavit nebudeme, ta neždo je neživá část a tam záleží, jaký máme typ soustavy. Takže mezi fází a středním vodičem jsme si řekli, že je fázové napětí 230 V. Tohleto napětí se používá pro napájení světel a případně nějakých malých spotřebičů. Pro větší spotřebiče třífázové potřebujeme tedy napětí združené. A jak ho spočítáme? Velmi jednoduše. 230 vynásobíme odmocněnou ze 3, dostaneme po zaokrouhlení 400 V a to je tedy právě to napětí združené.
Takže tohleto bylo zapojení třífázové soustavy do hvězdy. Druhá možnost je, jak jsme si říkali, zapojení třífázové soustavy do trojúhelníka. Takže tady to provedeme tak, jak jsem říkala na začátku. Konec první cívky spojíme se začátkem druhé cívky. Konec druhé cívky nebo vynutí se začátkem třetí fáze a konec třetího vynutí spojím se začátkem prvního. Takže teď tady mám takovouhle klikatici, takhle to vypadá složitě, ale když bychom to roztáhli, tak je to obyčejný trojúhelník. Zapojení do trojúhelníku se pak označuje písmenkem D. Když se podíváme zase tady na napětí, tak v tomto zapojení do trojúhelníku fázová napětí jsou vlastně zároveň napětí sdružená, takže tady máme jenom jeden druh napětí. V žádném případě tady nedostanu žádný další bod navíc, takže tady není střední vodič, můžeme si ho vytvořit, což se zase dozvíte příští rok. A teď se podíváme na proudy, jak je to tedy s proudy. Fázemi procházejí fázové proudy, ale tady mezi tím jsou nějaké uzly. Takže když se podíváme na tenhle uzel, tak vlastně proud, který jde vodičem, takzvaný síťový proud, se bude rovnat rozdílu těch dvou proudů. Podobně, jako jsme měli v zapojení do hvězdy sdružené napětí, které se rovnalo rozdílu fázových proudů. Tady máme sdružený proud, kterému říkáme síťový. Zase, kdybychom si nakreslili fázorový diagram, odvodili, opět dostaneme analogický vztah. Sdružený proud je odmocněna ze tří krát proud fázový. Takže to, co platí v trojúhelníku pro proudy, platí u hvězdy pro napětí. Když se ještě vrátím k té hvězdě, označuje se to zapojení písmenkem Y, takže to ještě tedy na doplnění. Takže znovu zopakuju dvě důležité věci, které jsme se dnes dozvěděli, a to, že fázový posun mezi sdruženým a fázovým napětím je 30 stupňů a sdružené napětí se rovná odmocněna ze tří krát napětí fázové. Tohle je tedy u zapojení do hvězdy. U zapojení do trojúhelníka bychom měli analogicky to samé s proudy.